24.10. uspořádala tělovýchovná jednota Sokol Čakovice tradiční lampionový průvod. Ten odstartoval od zámku v Čakovicích. Pořádáme tradiční průvod lampionový, pořádá to tělocvičná jednota Sokol Čakovice jako připomínku vzniku Československé republiky. Kdybych měla říct po kolikáté to pořádáme, tak by to bylo asi po 20. Opravdu přesně to nevím, ale už mnoho let. Průvod pokračoval zámeckým parkem, a to za doprovodu kapely. A takovou zajímavostí u nás je, že máme vždycky živou muziku a hrají nám vojáci, protože vojáci to je jediná kapela, která umí hrát při pochodu. Tak až je nebudeme mít, tak nevím, jak to bude. Přidávají se občané a hlavně děti z naší městské části, takže vlastně to děláme pro ně. No, a líbí se jim ta hudba a můžete se podívat, jak děti se kroutí u toho. Průvod svůj pochod zakončil v Husově parku. Tady zazněla i česká hymna a zástupci Sokola tu položili věnce k pomníku Jana Husa a zavzpomínali na sokoly, kteří už nejsou mezi námi.